Proč? No, protože si říkám, co když se mi to začne líbit víc a víc? Na co je? No, co budu dělat s tou energií potom? No, tak ji někde pustíš, anebo si na to vem nějaký lék? Ale... A nebo dobíječku nějakou, podívej, ty mladí dneska právě jedna z věcí, která se mně zdá dobrá, říkají, že není důležitý celý život něco dělat, že nebo to si ho užít, mít zážitky. Jo, užít, to, jako, ano, to slýchávám taky dost často. Tak, že člověk má být moderní, já se snažím jim v tomhle být jaksi... Příkladem? Ne, naslouchat jim. Jo, naslouchat. Taky si jenom tak užít. Oni tomu říkají žít tu každodennost, víš? Jenom tak bejt. No takhle... Začíná mě to jít výborně. Jako. Ale co se toho týče, tak to jim docela, myslím, jako jdu vstříc, protože já žiju každodennost 7 dní v týdnu. No tak ne, to, jako že nic neděláš, jenom tak seš. Jenom pozoruješ, jak to běží. A vlastně to ani nevidíš. A večer si řekneš další den. Ale klid, jako... Víš, my jsme zajatci trošku toho, dělat ty kariéry, dělat majetky a ty mladí říkají, to je všechno k ničemu, v tom mají pravdu. Důležitý je ty okamžiky, ta atmosféra, zážitek, prožitek. Je to čas, ten život, tak si ho užít. Ale jo, ale během té činnosti, když nějakou máš, tak ty zážitky máš taky. Jako co mají za zážitek, když ležejí do 11 v posteli? To je nádherný. To si vůbec neumíš představit. Ne, to máš pravdu, neumím. Ne, to jsou takový chvilkový komata a procitání a tak, a to je probloumání se, jako, to je nádherný. No, to si právě říkáš, Ježíš, teď já bych měla, zase to přijde. A takový vlny, jako, ale to musíš být fajnšmek, to je jako, kdyby si hulul takhle fajfku. To je blbost. Musíš si dát šluka. A teď si ho dát a užít, ale to je já miluju, když ráno nic nemám, tak jenom tak bejt právě. A čím díl ráno nic nemám, ideální do večera, tak si to užij. Já mám v některých věcech dost silnou vůli. Jo, že jako překonáváš tu fobii. Hmm. Já jako ne, že bych měl vyloženě fobii, rád to moc nemám, spí se mi tam blbě, protože já vždycky šusnu a když to houpne, tak mám pocit, že to padá, tak mě to propudí. A to já se uklidním, člověče. V tuhle chvíli, jak to houpne, nebo to začne házet, tohle se říkám, je to tady, blbče, neměl si sem líst, skončíš, hotovo, dobře ti tak. Jo. A najednou jsem tak jako, že v pohodě. Ano, se odevzdám, jako. A jak to skončí, tak zas, nic se neděje. Nebo když proběhnou děti uličkou, to jsem úplně nepříčetnej. Jako když... No, protože já to mám z těch filmů sugerovaný, jak běhají děti, víš, a tak jako... Když běhají... se letušky se usmívají, to je konec úplně. Dáte si něco a já... No, když se usmívají, když to houpe, ale děti, když proběhnou, furt lepší, než děti, když křičejí, jako. To je taky... Nebo když brečejí. No, to je... To vždycky si říkám, tak co to je, proč se to nevyřešilo nějak, že by měli nějaký letecký tablety pro děti? No, tlumítka. Ne, protože mě to stresuje, protože ten řev tě přivádí ještě do takového stavu, ano, že se stane něco i tomu letadlu, že to dítě to cítí možná. Taky prostě ano, a jiný, ještě jeden je tam, dětský smysl. No, nějaký? Je tam hrozná atmosféra kvůli tomu a teď se všichni ohlížej a ta matka bývá jediná klidná, no. Že jo? Je to takový divný, přitom si vždycky říkám, že by mohli být v zavazadlovém prostoru. To je utlumený, Ne, kdyby jim tam udělali nějakou míčovnu, skluzavky, dětský koutek, byli by tam třeba s maminkou dole a tam by si to užili. Se zvířátkama, co letějí taky, že jo, kdyby byli v klecích, tak by se to nějak vyřešilo, ale na to zatím nevypadá. Nehledě k tomu, to se zhoršuje, to pohodlí letecký. Bohužel, jo. Výrazně. Ale... No dobře, tak ty seš ten, co se teda nedá přes den žádnýho šlofíka. Já to neumím. Já bych chtěl, ale nejde mi to. Seš tak nabuzený. Nejde mi to. No a čej dlouhý procházky se psem, šití, tané, no jo, tak to... A ty seš domácnost, že jo, samozřejmě. A někdy spolu jíte? Ano, jo? Ano. Moje žena velmi ráda vaří. Jo? Ano, a dobře. Prosím tě. Ano, takže jednou za čas... spolu jíme. Máte takovou osnu, tak to my jednou za čas taky. Jo? A kdo u vás vaří? U nás vaří Ivanka. Taky paní. To je moje paní, no. No, říkám. Jako moje paní neříkala, že by k vám chodila vařit. Ne, to je moje paní a taky jednou za čas vaří a je to na úrovni takový malý slavnosti. Je to jako překvapení, ale tak já to akceptuju, já jsem nehledal kuchařku.
No taky ne. Taky ne. Tak ne, no. ne. No, akorát, že ona takhle nechodí, ona hraje teda, tak to je večeto, ale jinak máme společný koníčky a se taky doma vodíme za ruku někdy. Doma? No tak asi máte velký byt, no. Máme. Kvůli tomu právě, jo, aby jsme mohli se spolu projít. No, ale hodně času trávíme spolu. To my taky, když jsme spolu. My se někdy jenom na sebe díváme a radujeme se. A to máte hezký zase. Máme, to no, fakt no. To máte hezký. Máme krásný, no. Někdy se to taky podělá, ale tak kde ne? Ne, ale tak mě zaujalo, že ona, tvoje paní, žije aktivně si svůj život. Tak já jsem, má čekat na mě? Ne, já jsem měl pořád takovej, víš, že jsem měl takový lítostivý pocit, jestli ona netrpí a vidím, že ne. Ne, netrpí, rozhodně ne. To možná, že na ní seš doma až moc. To by mi řekla, kdyby trpěla. No. Já teďko, já mám takový svůj jogínský přístup. Já vycházím tomu tělu vstříc. Co chce, tomu dám. A maminka mě vždycky říkala, když máš na něco chuť, to tělo to chce, dej mu to. To taky dělám. A nechám to na něm, ať má, co chce, co potřebuje. Čili budík to je násilí. No, tak a mozek chce spát. A ty si dáváš kolik budíka? V pět? Pět, no. A proč v pět? No, protože... A kam jdeš, když všichni spíme? No a, vy, to je, a to je pravda, to já právě se dívám, jak všichni spějí, když jedu tím autem. To já mám depresi, když všichni spějí a já ne. Ne, to je docela příjemný na to, že jsi rychle zase na tom místě, kde máš bejt. No, protože když tě probudí paprsek, tak tam jedeš 2 hodiny. No dobře. Protože to už všichni jedou, to už jsou všichni takhle. Ale ráno... No tak to zruším tu cestu. No to nejde právě. Dobře, tak ty staneš takhle brzo, abys byl brzo někde, kde potřebuješ. Ano. A tam pak čekáš, až vstanou ostatní. Ale... Většinou, no, protože já jsem tam... Čili spíš v autě a čekáš, až oni tam jako, až vstávej, už jdeme až oni vstanou. No ne, tak... Ne, to ne, takhle to není, ale je pravda, že bývám většinou na místě jako jeden z prvních. To já taky. To jako to tě ctí. Nemám rád pozdní příchody, no to nemám rád. Ne, to chápu. Takže jak, radši dopředu, radši dřív. Dobře, no a jediný, kde to zůstává, je divadlo. Zatím? Zatím, než přijdou nějaký dozorci. Ano, což jsme taky zažili. Ano, to jsme taky zažili. Já jsem měl pochopení, když jsem měl říct, dám si busty z cibulí a on přišel a řekl, nedávej si busty z cibulí, protože ona nebude cibule. A celý podzim nebyla v komunismu cibule, jak se říkal, asi mám busty. No tak to šlo pochopit, ale jako jinak tyhle úpravy, to je skáza. Je to skáza, no. A z hlediska, humor je vždycky první, kdo to odskáče, a než to lidi zjistí, bývá pozdě. Ale no tak to je poměrně otřesný zážitek, člověče. Bohužel. A to je jako hantýrka kriminalistů. No, ale nejen, jo, ono ne, se to už, no. už vlastně to je všude, no. Ale, dobře, ale teďko třeba... Vy jste říkala, že vždycky jenom tak po dávkách. No a kdy jako je ta fáze, že si můžete říct, že rodiče ho přijmou, toho partnera? Když už tam je po několikátý a už s ním třeba jedli a mluvili a tak. Většinou se to pozná podle toho, že vlastně, že ho jako přizvou třeba k večeři, jo, a jinak čeká v pokoji. No, přesně, většinou, jo. No. Jo, takhle, počkejte s naším psem nahoře. Můžete si spolu vyměnit bačkory, ale... No dobře, ale jako, co bych neměl udělat, třeba kdybych se chtěl dát do řeči s vaším panem otcem. Mm-hmm. Dobře. Tak. Co byste neměl udělat? Neměl. Co by byl jako velký malér, kdybych začal? Ale takovej malér, z kterého to pro český poměry nevyplývá. Jo, tak, takhle. Že to je jako něco, co je delikátní v rámci toho setkání Vietnamců a Čechů. Když mu řeknu, jak se máte, tak to je dobrý. Ano, to můžete, samozřejmě. No tak kromě těch jako pantoflí asi samozřejmě netykat, to je jasný. No tak to já nemám ve zvyku, ale je to zvyk český, že se týká Vietnamců, což je nesnesitelný. Ale asi jako nemyslím si, že by tam bylo něco, co by u nás bylo přijatelné a u nás, nebo u nás, já říkám u nás, myslím tím v Čechách, obojí je pro mě u nás. Ano. Ale asi... Víte, co byste mě udělal? Uměl byste být jako extrémně jako úslužnej a zeptat úslužnej, se... Jo. Úslužnej, a proč jako, jsem se provedl? Tak já bych přišel, paní mamince bych dal květinu. Ano. Panu otci bych přinesl taky nějaký dárek, to bych se poradil, co mu mám dát, co bych mu měl dát.
pantofle? No třeba nějaký třeba alkohol dobrý, to vždycky je to nikde. Ovoce se dává často, my vždycky dáváme ovoce. No nepůjdu s ovocem, jako ne, tak bych mu dal. Když mi řekl, tady máš banány, no tak... Netýkat. No, to banány svádějí k tykání. No. Ne, tak já bych řekl dobrý večer, madam, jí bych dal květinu. Ano. Pak bych řekl dobrý den, pane otče, tady jsem vám přines 12-letou whisky. No a jsem rád, že s vaší dcerou, díky vaší dceři jsem se sem dostal a můžu vás poznat. Ano, přesně tak. A pak začnete jakoby výčet třeba toho, co se vám... výčet jako úspěch v životě, to vždycky jako funguje. No já vždycky třeba vytáhnu ten diplom vysokoškolský, třeba jo, prostě nenápadně, že vám třeba spadne rulička peněz a říká, ježišmarja, já se omlouvám, prostě. Jo, tak to třeba to, jo, to může to může. Jo, to jenom pro mě, doma mám ranec, ale jo, to je tak. Takový nenápad. To jsou jenom drobné, doma mám ranec. No, no ale já bych třeba nechtěl, jakože bych si sednul, dal kytku a začal bych se vytahovat. Tak já jsem dosáhl toho, že tak to mně přijde hnusný, nebo to mně přijde takový neelegantní. Ne, protože to je vlastně otázka, kterou hned dostanete, protože ve Vietnamu vždycky se ptají, jak je na tom tvoje rodina? No já bych řekl moc hezky, no, a to je podobně tak... jako vaše. No a to je právě nezajímá, že oni se ptají, jako, to je jak, to, jak se máte, ale vlastně nikomu nezajímá, jak se máte, že jo? Jo. A když se zeptá někdo, jako, jak se má vaše rodina, tak na co se opravdu ptají je, kolik peněz máte? A jako mám říct číslovku? Dokážete, mám říct číslovku? Dokážete obstarat moji dceru a vlastně vy musíte dát najevo, že se o mě postaráte, že mě budete bezmezně jako milovat, jo, být se mnou prostě pořád nosit mě. No stačí, ale... No. Já si se pět zasmílám. Ne, ale zajímavý je, já bych se naopak mohl zeptat, jaké věno můžu čekat u vaší dcery? Podle českých zvyklostí. Takhle to nefunguje. No já bych řekl, no ale to jako... No protože ta dcera... Musíte se taky trošku přizpůsobit, jako. Ale ta dcera je ta výhra. Co byste chtěl umýt jí v okna, prostě uvařeno, v teplý večeře, to je prostě, to je výhra. A to mi garantujete u každý Vietnamky, jo? No, záleží, o jaký generaci se bavíte. Pokud nejsou sprzněni českou kulturou, tak to budou ještě ty. To je další rozhovor. Ale to, jako starý český zvyk je, že dívka dostala, dneska už to taky není věno. Ano. Dostala peníze od rodičů do toho manželství, do toho vztahu. Takže si vybírali muži, ženy podle toho taky, jaký peníze dostanou za to, že si ji vezmou. Mm-hmm. Jo, tak to my máme takovou, jako takový obřad, říká se tomu Anhoy. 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 Hoj. Hoj. Ha, to říkáte tak divně. Anhoy, je to jako ahoj, ale takový Anhoy. Ve Vietnamu je hrozně důležitý, jak ty slova vyslovujete, protože pak vznikne něco úplně jiného. Někde, no. No. Třeba mé je máma, my je třeba snít a mé je druh ovoce. No tak to je fakt blbý. No, takže Anhoy. No, Anhoy. Já bych řekl mé. Všechny najednou. Ne, a to je takový právě obřad, kdy přijde vlastně, kdy se setkají ty dvě rodiny a vlastně si dá jako, mají takovou jako promluvu k sobě, dají si navzájem požehnání a tam třeba na straně nevěsty vždycky přinesou dary a na straně vlastně ženicha taky přinesou dary, takže je to vlastně kvapur za darů. Ano, vzájemný. A to se domlouvá před tím, jaký budou dary, nebo to se uvidí až tam? To jsou většinou furt jako ty samý dary, většinou jsou to nějaké jako koláčky, no ne, to je dobře, obálky s penězma a tak. Ne, ale mluvili jsme o prachách, koláčky. To znamená, když se mě zeptají, jak se máte, tak čekají, že řeknu, tak já mám tamhle uloženo tolik, tadyhle mám tolik, nainvestováno mám tolik. Ne, tak já si z toho dělám srovně zcelu, já zase nechci být vypuzena z větnamské komunity po tomhle rozhovoru, ale většinou se vlastně, většinou je zajímá vždycky, z jaké rodiny pocházíte, jestli jste dobře vychovaný, jestli jste dobře jako zajištěný. No tak to chápu, no. Takže tak, to tak je stejný vlastně tady, akorát možná trošku ten proces je jiný. A kdy je považovaný ten český partner za toho dobře zajištěnýho, takovýho slušného, zdvořilýho? Když je teda z dobrý rodiny, je tam nějaký limit na příjem nebo něco takového? No, tak je to prostě takový to dost, aby se koupil Mercedes. Cože? Ne, je to takový to prostě rodinný baráček, tři večerky třeba. Rodinný baráček, k tomu medáček. Prostě tak.
Ne, já si to dělám jako srandu samozřejmě. A třeba moji rodiče, tak oni zbožňují třeba mého partnera a ten Mercedes nemá, ani večerku nemá. Zatím. No, ale tak dobře. Potom, kdyby jsme spolu byli jako partneři, tak rodiče budeme navštěvovat jednou za čas. Jednou týdně. Jo, to je povinný? No, většinou jsou vždycky rodinný obědy, takže... Rodinný obědy. Jo, anebo ty dlouhý hovory jsou strašně důležitý, abyste jako volal pravidelně, ptal se, jestli už jedli, to je taková otázka místo, jak se máš, tak se většinou lidí ptáme, tak co, už si jed? Jo. Mm-hmm. Už si zavoláte, jestli už jedli? Jo, říkám, no, už si jed. Jo. Už jed. No to by mě volali od rána do večera. Říkal, zatím nic. A mě by to i dráždilo, že mi připomínají, že bych měl jíst vlastně. No, ale a to se má volat často, to je projev stvořilosti. No, je to takový zvyk, my si strašně rádi voláme, to asi znáte, vždycky mi říkají český přátelé, že pokaždé, když jdou do večerky, že jo, tak tam Vietnamci si s někým jako volají dlouhý hodiny. To pro nás je to vlastně úplně normální. Ano. Jo, ty dlouhé jako rozhovory s příbuznýma. No a tady to vaření třeba, tak s tím máte vlastně úspěch. Ale jak jste na to přišla? Vám nešlo o to dělat jenom jako kuchařku, ne? No, já jsem chtěla vydat asijský recepty, ale přizpůsobený prostě lidem tady, takže tady. Já mám ráda to sezónní vaření. Já si myslím, že by člověk měl vařit převážně z toho, co roste a zraje tady u nás. Tady, no. Takže vlastně to takový jako vietnamsko-český myšmaš a jsou to český jako asijský recepty s českýma surovinama. No, když pokaždý, když děláte nějaký myšmaš, tak to stačí pojmenovat jako fusion a ono to zní hrozně fancy. Fusion. Zní, ano, fusion. Neřeknete, je to prostě jakoby kombinace myšmaš, řeknete, ne, je to asijský fusion. Aha, jo, že to má takový nobeto. Ano, přesně tak. No, ale tak to za to moc děkuju. O to vypadá moc hezky, ta knížka, ty jídla ve vnitř seda. Myslíte, že si z toho něco uvaříte? To nemyslím, ale... Rád to doma ukážu, co se dá všechno vařit, ale... No a prosím vás, tak byli doma smutný, že jste vypadla z té Stardance? To naše nebyly vůbec smutný právě. Nebyli? Naše jako vlastně i v ten díl, kde jsem tam klouzala po té sukni, jak tam všichni vlastně prožívali tu hrůzu a takhle ano. Koukali, tak záběr na moje rodiče bylo celou dobu moje rodiče. A byli strašně jako nadšený. Prostě. Jo. Jo, takže v tomhle tom jsou jako naprosto skvělí a vždycky mi říkají, ale teď je to jedno, jestli postoupíš nebo no, tak to. Nemají pravdu. No, takže jsou fakt skvělí, no. No tak oni, jak si vidějí těžkosti někde jinde, tam kde, jako tohle není přece žádná životní nehoda, no tak. Přesně tak. A hlavně moje mamka říká, že vždycky ty největší životní lekce přicházejí, když se člověku něco jako nepodaří, že málo ano. Kdo se něco naučí vzácního, když mu všechno vychází. A proč jste třeba byla v tom Survivoru, v tom Trosečníkovi? Tak já občas také mám blbý nápady, že mě vlastně mě pozvali a já jsem jenom řekla ano. No to je hrozný, ne? No je to hrozný, ale zase jako je to velmi vzácná zkušenost. Tam vlastně jako samozřejmě já jsem si tam zvýšila svou oblíbenost a popularitu, ale ne, já si dělám stranu. Samozřejmě jako všichni o tom mluví v tom kontextu, že těch hejtů a té nenávisti, co přišla vlastně po té tvorbě. A já si myslím, že to bylo jako super, protože já jsem se předtím, jak jsem jako tvořila, jak jsem se vždycky bála, co si budou lidi myslet. A ono je dobrý, že když pak vás jako všichni nenávidějí, tak vy už se uvolníte. Ano, že se člověk zbaví toho strachu, že ho někdo bude nenávidět, protože zjistí, že i když jich je hodně, že je to jedno. Je to fajn. A hlavně si člověk připomene, co je opravdu v životě jako důležitý. A to vlastně dělá jako i stojící, že občas jako se vystavíte dobrovolně, že jako spíte třeba, jako třeba Seneca spal schválně na ulici nebo hladověl, že aby si jako připomněl, v jakým blahobytu se máte a že všechno jako pomíjí. Takže ano. Já si myslím, že občas se to vyplatí. Jako takhle. No to je pravda. No a tak vy tam vaříte na tom Instagramu a to je součást vašeho živobytí? Ano. Jo. Ono to asi taky, když to má být partner třeba, tak to vyžaduje dlouhou dobu, ne seznamování s těma rodičema. Ano, já třeba u svého partnera, tak jsem to jako vždycky jenom dávkovala. Že vlastně jako vy... Že jenom nakouk a zase odešel. No, vy vlastně tu schůzku musíte otnout předtím, než něco pokazí. A to je ten klíč. Jo. No, ale ne. A co může pokazit? No, tak to je přesně, že třeba přijde a nevezme si hned pantofle.
Jo, to třeba naši, to jako je. A to je vietnamský zvyk. To je vietnamská i zvyk, no. A oni třeba naši vždycky řeknou, jako slušně, vente si pantofle. A oni, ne, já děkuju, já nemusím. A oni, ne, to nebyla nabídka. To jsme ti přikázali, ty vole. No ne, ale ono je to delikátní, protože někdy ten chlap nechce, protože se obává, že budeme mu smrdět nohy, že jo, nebo no, takový. Druhá věc je, taky neví, kdo ty pantofle měl včera, že jo, tam může být nějaký roztoč nebo něco takového, nebo neví, jak se ustarí, tak je to takový delikátní, nutit někoho do toho, no. Vem si baťkůrky, no. No, my třeba máme doma jako fakt pantofle pojmenovaný prostě podle toho, kdo přijde, takže... Podle toho, kdo přijde? No, takže když prostě přijde někdo jako... Pozor, velký, ale... s velkou bílou nohou, tak má svoje vlastní pantofle i ručník právě. Cože má? Jo, je pantofle i ručník. Pantofle i ručník? No, protože moje mamka třeba má ručníky jako pro mě, pro členy rodiny a pak má pro speciální hosty, pro nemoc speciální hosty, pak pro ultra speciální hosty a pak jakoby pro hosty, kde si to ještě neví, jako, že jaký budou. Roz... No, přesně jo. Tak, no. To jsou prachovky už v podstatě. Ježíš, vy to máte hrozně komplikovaný život sem letom. No, ale v něčem jiném to máme zase ultra jednoduchý. Třeba vietnamština je strašně jednoduchá, my tam nemáme pády, neskloňujeme, i budoucí časy se dělají strašně jednoduše, slovesa se nemění jako tvarově, takže v něčem... Já vím, ale za cenu jako těch pantoflí je to šíle. To radši skloňuji bez pantoflí, no. Ale jak to mám odhadovat? A teďko, když mu řeknu svíčku a on se cítí jako bak-bak, nebo jak se to říkala, tak se urazí? No ne, tak vy, ne, neurazí se. Když mu řeknu mladším, tak se neurazí, ne? Mladším zájmem. No to ano, většinou se neurazí. No. Ale ve Vietnamu je jako normální, že vždycky se zeptáte na věk. Nebo neřeknete, kolik je ti let, ale řeknete, v jakém roce ses narodil. Ano, no to je vlastně se zeptat na věk. No, jo, to je takový zvyk hned na začátku. Ano, hned na začátku. Jo, a co bych řekl, nevím. No tak bych vám vybral na základě... vizuálního odhadu. Vizuálního odhadu. Tak dobrý den, stříčku ještě. Ale... no, ale... Tam to nikdo nepozná právě. A dneska bydlíte ještě v Příbrami, už ne? Ale navštěvuju Příbram často, protože tam mám... A bydlíte v Praze už? Bydlím v Praze, ano. Jo. Mm-hmm. No tak ono vlastně ta Příbram, tam jsou rodiče? Tam jsou rodiče. Jo. Že vy jste Příbramáci. Já jsem typická rodačka z Příbramy, přesně tak. Příbramačka. No ale tak ono je to takovej vlastně návrat k tradičnímu praktickému lékaři, jako to bývalo, ne? Ono to funguje tady výborně. Musím říct, že prostě ta síť českých praktických lékařů je skvělá a když to jakoby porovnám, tak třeba i zprávy, jak píšou ty naši čeští praktici, tak je to super. To v Německu se obecně daleko méně dokumentuje, daleko méně píše, takže zatím ta síť je dobrá, naopak akorát chybí prostě v těch, řeknu, méně atraktivních regionech a snad se to podaří těm správným místům udržet a nalákat tam ty správní lidi. A... No, protože když řekne takový ten hrujek... Máme v Bystru těch M60 a tohle, že jo, to je kvůli vám? Co? No, ty meníčka máme pojmenovaný, vždycky jídlo máme číslama, že jo? No číslama, no, ale ne kvůli nám, jako. No tak, ale tam jinak se to jmenuje Menhueng a... Když mě, dobře, u jídla to je jedno, a když je to pacienta volá, že jo, že... Menhueng, jak to tam má pan doktor hledat, když neví, jak se to píše, že jo? Přesně tak. No, ale k tomu, že některý písmena nemáme ani na klávesnici. Ale... Dobře, ale když pan doktor, když mu volá někdo, že mu je oni volají třeba? Právě, že se snažíme vychovat, aby volali a jsou tací někteří, kteří to úplně nerespektují. Chodí si, jak chtějí. Jo, že přijdou. No. No a teďko on přijde a řekne, že Menhueng. Proto se tam na rodní číslo. Vy řeknete rodný číslo. A navíc máme skvělou vychytávku, máme tam čtečku kartiček pojištěnce, takže to nám hodně usnadní, že tam máme kartičku a už víme, který... Kartičku a o koho jde. No ale na druhou stranu, vy to taky musíte zapsat to jméno. Je to naštěstí uložený v počítači, skočí to automaticky. Jo. No ale jednou se, poprvé ano, se to tam ano. Musí napsat. Chvilku to trvá, ale zvládneme. Po písmenkách. Po písme. No, protože to je těžký jako zachytit to jméno. Myslím správně. Si, že oni to měli úplně stejně, když začínali se psát, učit naše jména, anebo když oni mají vyslovit moje jméno.
No tak. No, takže vy jste si zase prošel tím lidi, tak to znáte. No a vy tam máte 50 Vietnamců? Ne, máme jich víc, hodně. Ví? Určitě. Prosím vás, tam ty hory obsadili Vietnamci teda? Jsou tam Potůčky, kde je jedna z největších vietnamských tržnic v republice. Protože to je blízko východního Německa a východní Němce zejména v 90. letech neuvěřitelně lákali trpaslíci a všelijaký... To já pamatuju. No, tak, a železná ruda byla vietnamská, že jo? No. Tak ta, v těch Potůčkách ta tržnice dál funguje. No to se já myslím, že mluvíte skutečně o přírodopisu, to se tak jmenuje obec nějaká. Obec Potůčky, ano. Obec Potůčky, tam jsou sami Vietnamci? Hodně jich tam je. Hodně. Takže to bude brzy Potůček. No ale já to pamatuju, když tam byly ty trpaslíci a tak dále. Ty už teďka nejsou, ale teď to oblečení, kabelky a tak. No a mají tam teda obchodňáky svoje tržnice. Jako. Tržnice. Jak jsou na tom z nemocností takhle v porovnání s Čechama? Hodně na sebe dávají pozor. Jo. Oni se o sebe starají a... Oni mají tu ty hřímás, že jo? Sedím ráno natřou a jdou do práce. Úplně nevím, kde ji všude používají, ale jo. Dávají na sebe pozor.